pár lidí mám jmenuje Ados a dneska tak... dobře, to je jedno. Mám jmenuje Ados a vítám vás u dalšího videa a dneska tadyhle Ironboyem půjdeme tadyhle projíždět tuhle tu hnusnou kaluž, která je obrovská jak moře a půjdeme ještě na vlaky do Klánovic. Takže jo, hele, tak já to asi můžu natočit. Máte můj pohled, takže tady to je koloběžka. Tady to je koloběžka od BMW, tohle je koloběžka od BMW, jmenuje se to BMW i8 a tohle tak je anglická koloběžka z Vyše, takže tady je anglická koloběžka z Vyše, jménem Oxelo, takže jdeme na to. Jménem Oxelo. Ale nemáme si je vyměnit tam, no? Ne, protože s tomhle stoupu nejde projíždět. Okay. Kam to vůbec nezaostřuje, sorry. 3, 2, 1, teď. Oh, kurva, moje mámo, a! Počkej. V pohodě. Kámo, tak je, počkej, takže jo, jdeme na to. Ty vole, co to máš za skurvenou kolobě? Kámo, natoč mě. Kámo, natoč. Tady vidíte už dalších pohledů Adose. Adose, můžeš jet. Dobře, tak jo, jdu na to. 3, 2, 1, teď. To je mega satisfying. Kámo, to je mega satisfying, počkej, pojď mi kameru. Tak teď na to jde Ironboy. Hezky, pěkně. Super, hele, tak já si myslím, že... Čámo, co děláš, ty smíl, to je jedno, pojď. Jedu se. Já to taky projedu, ještě s mojí koloběžkou. Jmenem BMW i8. Tak jdeme na to, hele, tady. Menší kalužička. Tak jo, hele. Já nemám blatníky, kámo, ty máš blatníky. Se máš, čumte, já musím projíždět všechny vody pomalu. Takže nemám blatníky a Ironboy má, kámo, čumte se, Ironboyovi je úplně uprdělé, že jede do kaluže v šině. Ale, dobře, hej, počkej, normálně teďka, kdybychom jeli doleva, tak jedeme k tobě domů, ale my jedeme rovně, takže, hej, jako, jestli tohle jde o moje fanoušky, tak sorry, že tohle video nebude moc sestříhaný, protože, Tohle video nebude moc stříhaný, protože na ty koloběžce se mi fakt stříhat jako, že já bych to stejně musel stříhat a vydávat někdy později. Takže to úplně nejde, no. Ale víš, co mě udivuje, co chvíli mi volal táta a že říkal, že tobě někdo dovolil někam jít a já nevím, jestli jsem se jako nevrátil, že jsem se jako nevrátil brzo, anebo že mě vystopoval, protože normálně aplikace jako mapy od iPhoneu, tak aplikace mapy, typu, tak aplikace mapy, tak normálně můžeš vystopovat jako různý iPhony. Hej, víš o tom, že táta tě může vystopovat? Jako může tě vidět, kde seš. Ale fakt jako, ale to je jedno, to bych asi zase tak jako neřešil. Tak hele, tady jsme u kolejí. Takže už tady máme koleje, bomba. No. Možná tam můžeme dát i kamínek. Já však jo, počkej, tak tady nějaký pozbíráme. Samozřejmě tam budeme dávat obří balvany, který by ten vlak zničili. A doufám, že něco pojede, vždycky jezdí. Osobák, ne, vždycky jezdí. Nákladňák, osobák, rychlý. Ono něco jede. Kámo, makej! Rychle! Ono něco jede. Počkej. On právě projel nebo jede? Podle mě se sem asi blíží. Si můžu... Nebo odjel. Hej, buď odjel nebo se blíží. To uvidíme za chvíli, ale tam nic není. Tak pojď, jdem oj. Fakt? Tady? No, jako na jiný. No. On se sem blíží, nebo? Na kolej Vádosi. Co? Hej, počkej, ale já podle toho, kde pojede. Že dáme tam takovýhle kámen. Ale ono se to může zdát, že je velký, ale... úplně nic. Takže... Takovýhle kamínek tam dáme teda. Jo, no, ty kole je to fakt jako malý. Ten vlak jako, to je moc nic nestane.
Tak určitě ne, a on tady pff, a my ram. Radši bych to tam nedávala, Rusy. Ale v pohodě. Tak hele, musíme vystupovat nějaký první vlak. Jestli si říkáte, že jsem úplný magor, že tady takhle lezu na koleje, za A, kdyby ten vlak jel, tak by jsem ho za A slyšel, a za B, tak se furt, dívejte se, furt se prostě ohlížím. I já. Jestli něco jede, přesně tak. Ale ty nestojíš na kolejích, takže ty z toho nemáš takový problém jako já. Hele, tam se rozsvítila zelená, pokud vidím. Tam se rozsvítila... Hele, jak to dělá táta vyhledá, tak jsem fakt... To máš jedno. Ale on stejně asi neví, že to existuje. Takže... Asi tady máme... Jak... O, to je nádherný pohled. Poslední sluneční den, dámy a pánové. Potom už bude zima a slunce odejde. A vrátí se zase na jaře. Jo, dneska jsme vyráběli krabičku. Tohle máme teda kámen. Kámo, informatika tělák je úplně... Nebo jako jo, ale s jinou učitelkou, protože ta, co byla dneska. Protože uklidte si, půjdeme ven a ona tyhle zařídí úplně nějakou jinou učitelkou. Něco jede! Jedeme. Oh shit, on jede. Počkej! Kámo, on jede sem, bez tak. Že jede sem. Yes, jede sem. Oh můj bože. Tam jde další? Ne, to je tady ten. Ježiši! Kámo! Jedu dál. Oh no! Kámo, ten kámen! Pryč! Sledujte! Tak, to byl masakr! Ještě něco? Ne. Tak to byl masakr, hej, co? Cože, z toho zbyl jenom prášek. Sledujte. Tohle co z něj zbylo. A jenom co na to říkáš? Kámo, tak pojď. Tak proč se bojíš? Nevadí. Nevadí. Prostě máma mě zabije. Nevadí. Máme Emma, to už je číslo 2. Hej, celkem by mě zajímalo. Ne, já mám blbý vzpomínky na něco. A na co? Pánové, další vlak! Ježiš, ten se sem řítí. Kámo, já tady nebudu, s Bohem. Kámo! Hezky, pěkně. No hele, ale já mám celkem strach, aby se tyhle vlaky jako nesrazily. Kámo, to není jak cesta, že se rozhlídne někdo a normálně jde, že se prostě někdo rozhlídne a když jako nebude dávat pozor, tak mu to auto zastaví. Vlak v té 160 km rychlosti nezastaví. Počkej. Padla nás jedna věc, že bychom pod ten vlak mohli dát nějaký takovýhle rezavý šrouby. Hele, tak já... Tak ne, kámo, ale dej to fakt jako pryč, protože... Kámo, dej sem, počkej, dej mi ho. Pojď, dej mi ho. To se udělal vzhledně. Jak se to tam... Hej, za chvíli, pokud se nemýlím, tak by měl jet elefant. Takže takhle to sem dáme a uvidíme, co se stane. Asi, možná, ale... Ale... Co to bylo? Často. To je pes. Kámo, to musí být nějaký obrovský pes. Ale počkej. Počkej, moment. Co je? Já mám blbý na to vzpomínky. Tak kámo, pojď.
Hej, ale fakt jsem nebyl, normálně můžeš. Hele. Mě už to vzpomíná, počkej. Ha. Tak na to zapomeň. Hej, pojď. Na to se nedá zapomenout. Kamu? Ty jsi ještě. A jo. Tak, a teď by ten vlak, já mu doufám, že to nevykolejí. Že ty šrouby jsou jako měkčí než kámen, že to je železo a železo se jako rozplaskne, když to kámen se rozbije. Kámen se rozletí na prášek. Lidi, napadlo mě hashtag challenge, že to hodilo ty koleje a ono se to rozbije. Počkej, počkej, mám nápad. Počkej, podrž mi tu kameru. Okay. Tady mi podrž kameru. Okay. A já to dávám, tak dej pohled na mě. Tak jo, a jdeme na to. Nic nejde. Tři, dva, jedna. Ty, kamo, to rozbil! Počkej. Tak ale jako dobrý, hele. Tak jo, hele, pojde, pojde. Tam to nebudu dávat na YouTube. Nebude, dám to na YouTube. Hej, beči. Ho. Já jsem celkem zvědavý, co se stane s těma dvěma šroubama. Okej, bych to radši nedával. To bych se už jako bál. Vlak? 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 Tam mám možný vlak, ale on jede z tamtý strany a jede tudy, to znamená, že musí jít po týdle. Kamo, dáme tam kameru po ten vlak? Ne, ty jsi to... Ne, ale ne, jako doprostřed, že by se jí nic nestalo. Kurva, kamo, ne, počkej, ne, běž, pryč, zdrhej. Počkej, kde jsou ty šrouby? Kde? Ferryjet! Ne, to je Interjet. Kamo, to bylo Interjet. Kamo, ale... To byl Interjet. Kamo, kde jsou? Kde byli? Počkej. Kamo, kde byli? Ne. Hej, ne. Letadlo. Dobrý. Hele, tak počkej. Kamo, kde byli? Počkej, nebyli tady náhodou. Hej, možná, že byli tady. Hej, ale oni byli někde jako... Já fakt nevím, je to divný, hele. My jsme to tam dali. Ale... Hej, možná tohle je stopa. Nevím. Hej, ale počkej, mě napadlo, že bychom tam mohli dát tohle sto. Jsem tady viděl nějakou takovouhle hmotu. A mě by zajímalo, jestli to ten vlak opravdu rozkrojí. Nějaká šupka, nějaká gumová hmota. Takže to sem dáme a ten vlak mě zajímá, jestli by to rozkrojil jako. A co tu krabičku? Já jsem ti říkal, že dáme krabičku pod vlak a ty jsi říkal, že ne. Můžeme dát i třeba ten? Kamo, ale když můj mobil je totální placka, tak přece, hej počkej, ale to není normální. Hej čum, když sem dáš, hej tak otestujeme, jestli tohleto, hej dívej se jo, když podvozek vlaku nerozdrtí tohle, tak tam dáme můj mobil. Jakože bez prdele tam dáme takhle můj mobil a on bude natáčet podvozek toho vlaku. Ale normálně to se dělá. Lidi. Ale to je, kámo, jestli si myslíte, že to nedělá, normálně to se dělá, že lidi třeba dají jako do kolejiště kameru a ta kamera snímá ten podvozek toho vlaku. To se normálně dělá. A jestli mi na ten mobil něco spadne a rozbije se? Tak já tě nebudu chtít vidět, jak budeš nasranej. Ne, že nasranej, ale já bych se šel normálně tady skočit z toho mostu. Protože kámo, táhle by mě zabil. Hej, ale fakt, jestli ten podvozek toho vlaku nerozdrtí tohle, to znamená, že tam dáme můj mobil. A jakože fakt. A jakože... musím to mít měřítko jak tvůj mobil, protože tohle by možná třeba rozsekal. Hej, když tohle z toho, hej kámo, můj mobil, když ho sem dám, tak je takhle, jo. Tak je takhle, což ten kámen je daleko vyšší. Jo, to by nic nejde. Ale když ten kámen je daleko vyšší, že když ho to nerozdrtí, tak tam dáme můj mobil, protože ten mobil, tak to, no. A ještě možná, kdyby ho to nerozdrtilo, tak vezmu kámen a dám ho takhle. Ten mobil. Hele, já fakt jako se bojím, aby to nerozdrtilo. A kámo, já sem někdy zajdu. Co to je, kámo? Kámo, já mám... To je hovno.
Kámo, to je, tak to musím doma smejt, počkej. Je to ne, já mám nakrytou nějakou červenou barvu. Fuj. A mám to i na ruce. Není to holko. Kámo, ne, ale počkej. Lidi, jak jsme sem dali tohle, tak celkem mě zajímá, jestli to ten vlak jako rozkrojí, anebo ne. A v případě, kdyby ten vlak, kdyby jeho podvozek nerozdrtil tohle, tak tam dáme můj mobil, protože můj mobil tak je prostě daleko. Jede! Kámo, to budeš prostě. Teď to tam azdej. Tak a jdeme na to. Tak jo, hele. Kámo, řekni mi. Ne, on to je elefant. Kámo, takže jsem se nemusel vůbec honit, že on je to elefant. Super. Že on je to elefant, takže já si tady můžu v klidu přecházet teďka. Že on na té stanici teďka stojí. Takže mám dost času, no. Tak. Ale jestli ten vlak. Každopádně bych to dal asi pod elefant, protože elefant je krátkej. A tím pádem je menší riziko, že na něj něco spadne. Oh, wow, po 100 letech jsme se dočkali, že ten vlak se rozjel. Tak jo, já teďka půjdu pryč, protože, hele, kde je ten kámen? Tamhle je ten kámen. Hej, ten vlak už jede, počkej, tak já se jdu schovat. Kdyby nahoru vystřelil, tak půjdu trošku dál. Tak, hele. Jo, super, hele, tak jede vlak. Kámo, už nabírá rychlost. Netknutej. To znamená, že tam dáme můj mobil. Tak jo, hele. Já jsem zvědavý, jaký z toho bude záběr, upřímně. Počkej, já to zkusím. Ne, sakra. Počkej, já to zkusím odhodit takhle nohama. Yes, dobrý, povedlo se. Tak jo, hele. No. Tak. A jak teďka pojede vlak? Samozřejmě elefant, že k normálnímu vlaku bych si to nedovolil. Tak, no, tak já asi půjdeme čekat na nějaký vlak, no. Tak jdeme dát. Je tam můj mobil. Jde na to vlak. Hej, je tam můj mobil, pojď se podívat, honem. Pojď, rychle. Už je tady. Tam je kočka, hej, tam je kočka. Hej, je tam můj mobil. Prosím. Já se mu nic nestane. Že ne. Je živej!